Zdár, jenom taková zajímavá maličkost. Vysílač X-Lite, First Sky X-Lite se stal poměrně populárním, protože je to vlk v rouše bránčím, takový Game Boy, a je to vysílač s plnou telemetrii, s hlasovým výstupem, s češtinou samozřejmě a tak dále. Skutečně má skoro všechno, co ty mnohem větší a mnohem dražší vysílače, co nemá, co mě taky mrzí. Nejenom vás, mě to taky mrzí, že nemá výstup učitel žák pro lítání. Prostě v systému učitel žák, jo. Ale jinak jako je to super rádio. Mluví to česky to. A co je super, je tam samozřejmě plnohodnotný telemetrický First Sky 16-kanálový vysílací modul vevnitř. Ale jako všechny rádia First Sky, i tohleto nejmenší má možnost dát si dozadu druhý modul, který může být různý, a já vám chci dneska ukázat tady tento jeden. Tohle se vycvakne. Tak. Nacvakne se tam třeba tohle. Co to je? Je to Vantag MPM. MPR znamená Multi Protocol Modul. To je modul, který po volbě pak v OpenTX vevnitř v rádiu, kterým můžeme ovládat přijímače výrobců různých značek. Je jich opravdu hodně, když tak doporučuji pojít se na RC Studio na e-shop, co to všechno umí. Umí to prostě Valkyrie a Spectrum a FlySky a First Sky a nějakou tu Futabu a já nevím co všechno. Co je pro, si myslím, pro našince, jo, mluvím ze zkušeností, co tak lidi na co se ptají, co je nejzajímavější, co jsou nejzajímavější protokoly, tak jsou protokoly DSM a DSMX, což jsou prostě spektrum rádia, protože je mezi lidmi spousta přijímačů, ať už originálních spektrum, anebo těch oranžových, které umí i různé stabilizace vestavěné a tak dále, mikropřijímače, jo, nebo se prodávají modely s vestavěným přijímačem spektrum, jo, s tímhle to můžete ovládat. No. Je potřeba být obezřetný o takových těch mikropřijímačů, jako jsou v těch super lehkých modelech, třeba od Horizon Hobby, od Deflightu, jsou takové ty 50-gramové modílky s vestavěným takovou jednotkou, kde je vlastně regulátor, stabilizace a přijímač na jedné destičce. Je to DSMX většinou, tak tam je potřeba být obezřetný, jo, a vyzkoušet, jestli to opravdu funguje, než to letadlo koupíte, což je jednoduché, prostě to napárujete a buď to bude fungovat, nebo ne, jo. Některé ty neoriginální spektrumy fungují, některé ne, jo. Ty velké přijímače spektrumy fungují prostě snad asi všechny, nesetkal jsem se nikdy s nějakým problémem, ale u těch malých přijímačů, speciálních takových těch jednotek, problémky být můžou. Neříkám, že jsou u tohoto modulu, je třeba vyzkoušet, jo? Protože těch spektrum přijímačů a těch jejich klonů je strašně moc a ta kompatibilita může být jako, není 100%, je potřeba ověřit, jo? To neznamená, že to nefunguje, jenom na to upozorňuji, na to riziko. Ať pak někdo říká, jo, říká, že to funguje a mně to zrovna nefunguje. No, takže spektrum přijímače a klony spektrum. A druhá zajímavá věc, FlySky přijímače. Co to je FlySky? No, FlySky TH9X je náš známý Turnigy T9X. Takže když někdo přichází z T9X na tady třeba takovýhle First Sky systém, tak s tímhletím modulem může řídit modely, které má osazené starými přijímači z Turnigy T9X, samozřejmě pokud používal originální vysílací modul. No a pak tam jsou další, jak jsem říkal, nějaké Futaby, Valkyrie a tak dále. Jak se to instaluje? Je to strašně složité, pojďte. Takhle to tam nacvaknete a nacvaknete. A je to. Jo, samozřejmě přišrubujeme pak anténu. Dobře, já vám ji tam dám, ať neřeknete, že vám ani tu anténu nedopřeju. Nacvaknete tam anténu. Samozřejmě nezapínáme ten vysílací modul bez té antény nasazené. Tak, pak máme interní anténu a externí anténu. A pak v nastavení každého modelu si nastavuju jednak
Samozřejmě ten interní modul, jestli lítám na interní modul, anebo jestli lítám na externí. A v případě, že na externí, tak si tam, ono tam teď nebudete moc vidět, protože to svítí jako prase. A ani to asi ani nezaostří. No, to si stejně každý musí udělat sám podle svého modulu. Pak si prostě, ono to strašně šajní a ten foťák není schopný to pobrat. V nastavení každého modelu si můžete vybrat interní modul nebo externí modul. A když externí, tak v módu je PPM, XJT, DSM2 a multi. Jo, vyberete multi a pak vybíráte typ Fly Sky, Hupsan, First Sky, High Sky, V, to ani nevím, co to je, DSM, nevím, co to je, prostě různé ty režimy, co to umí. Je tu i Asan, jo, Sky, je tady toho fakt hodně, umí to opravdu hodně těch, tady Asan, jo, bezproblémový systém, Valkera, jo, čili tady si vyberete prostě, jaký ten režim chcete provozovat. Jo, je jich tam opravdu hodně. No a na to pak lítáte. Vy samozřejmě můžete provozovat interní modul i externí modul, jo, když budete takový střelec. Jo. Tam už je pak potřeba být obezřetný ohledně toho, co je to za systém ten druhý. Jo. Ale samozřejmě doporučované standardní použití je, že používáte buď interní nebo externí. Jo? No. Takže taková zajímavost. Kde to koupit? No, buď to můžete koupit u mě, stojí to cca 1200, tak jak to vidíte, vysílač není v ceně, překvapivě, jenom ten modul stojí asi 1200, a můžete koupit buď u mě, anebo ho můžete koupit u RC Studia, a pokud budete chtít podpořit při nákup v RC Studiu tento kanál, tak dolů do poznámky v objednávce napište Rimmer. A nebo taky nemusíte, to záleží na vás, jo? No, takže opravdu šikovná věc, jak říkám, hlavně pro spektrum přijímače, si myslím, v našich končinách, a FlySky přijímače a ne brž přijímače, které lidi lítali a ještě lítají, Sturmigy T9X. No, tak by to by bylo asi tak všechno. Tak zase příště. Teď to říkám. No a protože jsem říkal, že pokud si vzpomenu, a teď jsem si vzpomněl, tak řeknu na každého, na radu mojí manželky, řeknu na konci každého videa nějaký vtip, tak teď si vzpomínám třeba na vtip. Určitě víte, co je to slavné EU-GDPR, ochrana osobních údajů. Takže na kožním přijde sestra do čekárny pacientů plné lidí a říká, prosím vás, pacienti, kvůli GDPR vás teď nemůžu vyvolávat jménem, takže prosím vás, první půjde tamhle ten pán se syfilisem a po něm půjde tady slečna s hnisavým výtokem, jo? Děkuji. No a to je všechno. Čau.